Tohle je fakt děsivý boss Ancient City. No a za okamžik mě vtáhne dovnitř, co se uvnitř něj nachází. A dokážu ho porazit v jeho vlastním já. Chceš se přidat do naší skvělý ninja rodinky? V tom případě naští v první odkaz dole v popisku alias heylookmer.cz a objednej si cokoliv, ať už ninja náramek, tričko nebo mikinu. Nejenom, že budeš za frajera, který má super mikinu, tričko nebo náramek, ale k tomu se přidáš i naší skvělý rodinky a my držíme pospolu. Ok, se bude lepší letět, sice vůbec nic nevidím. Pane bože, kde to jsem? Na nějaký věži, dobře. A bojím se, že jsem probudil Várna trošku. Ok, už jsme se odvolali, ale já vůbec nevím, kam jsem se to dostal. A tamhle je ten portál. Tak. O, co to bylo? Počkej, co tady leží za item, WTF? Várnův klíč? A co je tohle, to taky nevím, že tady je. Tak tam mám. Nepočkej, tím něco otevřu. Co? Já jsem otevřel Várnův portál. Počkej, pane bože, co to? Co to je? Počkej, ne. Ono mě to chytlo. Dámy a pánové, pomoc! Co teď? Pane bože, kde to jsem? Počkej, já jdu zpátky. Pane bože, tam nikam nejde jít. To je prostě konec světa. OK, tak tohle je fakt divný. Pane bože, kde to jsem? Co tohle to je? Počkej, my jsme v nějaký Várden dimenzi. Pane bože, OK, tak musíme hlavně dávat bacha. Tady nás může zabít úplně cokoliv. A možná by bylo nejlepší shiftovat, ať si nás nikdo nevšimne. A počkej, tady nejsou ty skalk senzory. Pane bože, co to tady je? OK, tohle je dost zvláštní. Počkej! Vody jsou v Minecraftu cutscény? A co? Co to je za oko? Počkej! Pane bože, dobře, tak tohle... Musím to nějak zabít. Rychle, tref se. Počkej, já tomu nic nedělám. Jo, ne! Pane bože, co se to stalo? Já mám hrozně málo raketek. Počkej, mi to ukazuje, že mám jít sem? OK, co se to sakra děje? Co to je za nový update Minecraftu? Wow! Pane bože, a co je tohle? To je, počkej, to je nějaká zbraň, se kterou já můžu hejbat. OK, počkej, já mám vystřelit asi tam do toho červeného políčka. Tak pojď, tak, zpátky trošku. A teď pal. Wow, nabijím. Oho. Ho, tak a teď rychle do něj. Rychle musím odpálit jeho. Nabít. O ne. OK, tak to jsme asi hodně v háji. Ne, zase ta ruka. Ona to bere pryč. Pane bože, rychle musím zdrhnout. Ne, proč mi to bere taky? Počkej, ne. Proč mi to oko chce sežrat teprve jak Eye of Ender? Ne. To ne, co budu dělat. Dámy a pánové, já vůbec nevím, co budu dělat. Kam mě to teď dalo? To teď budu tady v tomhle vesmíru a to je všechno, nebo co? Co teď? Co sakra budu dělat? Já jsem normálně uvnitř příšery. Počkej, co tohle je? Já jsem právě uvnitř oka a vidím, napravo vidím něco fialového. OK, tak tohle je hodně divný. Ty kráso, cože? Kde to sakra jsem? Počkej, co? Mám získat 3 části, které tady chybí a pak ho zničím asi. Počkej, to je ono, jo. A nemůžu to prostě takhle zastřelit? To asi nejde, co? Ty kráso, kde to jsem? OK, ale jak sakra najdu ty zbylý části? To mi vůbec hlava nebere. Kde to jsem? Co je to vůbec za blok? Vůbec nevím. A tohle? Už to ani nejde rozbít. Počkej, že by... Tohle vypadá jako taková ta trhlina v časoprostoru. Mám jít do ní? No asi jo. OK. Tohle je gejzír? Počkej, co? Proč jsem někde u nějaký sopky? A co... ne, ono mě to chce zabít. Počkej, co to je? To jsou nějaký divný gásti, ale jsou mega agresivní. Jako extrémně agresivní. WTF, pomoc! Jak je mám porazit? Pane bože, já je nedokážu porazit. Na, dobrý, mám jednoho. Ne, rychle. Ho, dobrý, pane bože, rychle pryč. OK, musím rychle pryč, voda. Ale mám kubelík s vodou. Jak vás mám zabít? Dobrý, mám je. Mám už jenom 12 raketek. A to jsem jich měl 17. Počkej. Tref se, pojď! Dámy a pánové, víte proč 17? Protože 17. srpna se odhalím v kině Cinestar Praha Anděl. No a rozhodl jsem se, že vám dám jedinečnou šanci. Jestli se vám odhalíte na YouTube, tak dej právě teď odběr se zvonečkem. A když ho tam dáš, tak se můžeme dohodnout na tom, že to videjko vyjde i tady. Ale bohužel mě teda neuvidíte, no. Bohužel můj podpis a fotku dostanu jenom na místě, lidi. Tak pojď. Uuu, pane bože, to je to oko. To je ta příšera, ve který já jsem. A co je teda pak tamhle? To je nějaký multivesmír. OK, ale trošku mě teda překvapilo. Já mám už jenom hrozně málo elitry. Ale extrémně málo. Počkej, tady něco je? Já jsem jenom měl vyskákat nahoru, já jsem šel jenom tak, že mě zajímalo, co je tady nahoře. A to bude ono? Jo, to je fakt další část. OK, máme ji. A oho, jaký tam za sebou. Wow, tak to
tohle je epický. Ty krásu. Jak se dostanu teď na další? Mám tam doplout raketkama, ale mám jich 11, to mi asi nevyzbyde. Tam si myslím, že bych se asi nedostal. A tamhle? Nebo kde to je? Tam? No tak tam už vůbec. Ty krásu, počkám, jsme byli tady. Ale proč mi to ukazuje, že mám jít pořád tam? Že bych tam něco zmeškal? Uka? Wow, kde to jsem? Pane bože, vysvětlí mi někdo, kde to právě... Co jsem to slyšel? Wow, co jste zač? WTF? Počkej, já potřebuji štít. Ne, já jsem spadl. Počkej, neumíte doufám skákat. Dobrý, neumíte skákat. Tak pojď. Pane bože, co tohle to je zač? To jsou nějaký mimozemský. Počkej, co je tohle? To je další vajíčko. O ne, co to je? Tohle nějaký mimozemský život. Ok, v životě jsem nečekal, že v Minecraftu budu porážet mimozemský příšery. Počkej, tam jsou další vajíčka. Tam nejdu. Ne, tam nejdu. Ale mám jít asi tady, protože o ne, vajíčka. Počkej, můžu je nějak rozbít, nemůžu je rozbít. Pane bože, to nejde stíhat. No tak, dobrý, mám to. Tak jo, tady musím. Počkej, tady je ale štít nějaký. Počkej, jak ho rozbiju, ale rozbiju ho vodou třeba? Nebo jak ho mám porazit? Ne, to prostě nejde. No ale když půjdu dál, tak mě to zabije. Ukáž, strčím tam křídlo. No. Ne, dobrý, to nesmím riskovat tohleto. Nesmím umřít. Proč mi naskočil právě čas? OK, tak není čas se zdržovat. Počkej, tamhle něco zeleného. OK, musím využít jednu raketku, protože ten čas je extrémně malej. Tak pojď. Dobrý, jsem tady. O ne, tady se líhnou. Mám to? O ne, rychle pryč. Musím rychle zdrhnout. Ale kam? Kam mám zdrhat? Počkej, tam zpátky možná. O ne. Počkej, rychle pojď. Doufám, že nebudu třeba raketku. Vydržíme ještě ta elitra. Jo. Tak pojď, musím to sem taky někam dát. Ne, OK. Jeden ze dvou získaný a druhý je tam teda, jo. Ty krása, já vůbec nevím, jestli tohle to stihnu. To jako tady zůstanu, když to nestihnu splnit do toho časového limitu, nebo co? Co? No, bojím se, že asi jo. OK, tak jo, pojďme tam rychle doletět. Počkat, co? Mě křupla elitra, pane bože. OK, tak to není vůbec dobrý tohleto. Rychle nahoru, dobrý, chest plate. Pane bože, jak to teďkon zvládnu do toho časového limitu, když nemám elitru. S tou elitrou to bylo celkem easy, ale bez ní, tak to vůbec nevím, jak dám. Pane bože, ne! Oni bouchají, WTF! OK, mám další část, tak jo, musím rychle zpátky. Oni se furt obnovujou. O ne, dobrý, musím rychle pryč. Když počkej, nejdřív to chce je zabít vlastně. Tak. Wow! Počkej, ne! Co mám dělat? Dobrý, o ne, vajíčka! Rychle pryč, musíme dovnitř zdrhnout. Jednoznačně. Tady máte vodu, no vlastně vodu jim tady nechat nemůžu. Tak takhle bloky pod sebe asi jedině. OK, to je všechno. Počkej, musíme být hlavně hodně opatrný, abychom nenaletěli na žádnou pastičku tady skrytou, která by mohla být. Wow, co je zase tohle za vynález? Jak se toho mám zbavit? Počkej, to jako na to můžu normálně stoupnout. No fakt, že jo? OK, takhle rychle, moc tomu nevěřím teda. Počkat, my to fakt máme takhle lehce a jednoduše? OK, tak jo. Hele, ukáž, jak to nesu, panem, že to mám jako kruný, tohle je hustý. Počkej, ale rovnou se asi vrnem pro to třetí. Doufám teda, že to jde. Doufám, že jo. Počkej, proč mi to vrátilo znova sem? Wow! Pane bože, proč mě to dalo sem? Rychle pryč sem. To není všechno, tady jsou další. O ne, rychle pryč. Pro boha. OK, tady asi nemám kam zdrhnout. Oni můžou jít za mnou. Wow! Co se to děje? WTF, oni fakt letí za mnou. Cože? Nechoďte sem. Jak se tam teď dostanu? Tady už jsem to sebral přece. Počkej, tady vlastně. Tak, a touhle cestou bych se tam měl dostat v pořádku snad. Co se to sakra stalo? Mě to nějak divně zabugovalo a hodilo mě to tam. Taky musím hlavně dávat pozor, jestli není nějaká další ochrana. Ale teda budu klidnější, když to takhle na to budu stavit hezky. Tak, dobrá. Takže to musíme odložit. Dobře, tak jo, tak hop. A jdem to teda odložit s krunýřem. Mě teda extrémně zajímá, co se pak stane. Tak. A chybí poslední část, jo? OK, takže se tam zase dostaneme touhletou cestou. A teď to bude do tam té fialové dimenze, o co? Wow, fakt že jo? To je ametistová nějaká planeta? Počkej, že by to bylo takhle easy? Že prostě si přijdu sem a mám to? Wow, dobře, tak to jsem moc nevychytal. Tohle jsem třeba vůbec nevychytal. Brachu, nechci nic říkat, ale... No, moc se mi nelíbíš. Pane bože, co to tady je? Kdyby to spawnuje různý, jak tohle to mám porazit. Tohle to nemám šanci vůbec porazit, ne? Wow! Co se to stalo? OK, tyhle ty jsou v pořádku. Ty tak nějak zvládnu odzbrojit. Ale ty další? Na! Wow! Počkej, můžu vás nějak zabít? Tohle asi nejde zabít, co? Heja! Ne, to nejde zabít, to prostě musím... Wow! On zatřásl s celou zemí. Tak pojď!
Teď! A teď! Dobrý, dobrý, to se podaří, pojď, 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 bráchu. Wow, hej! On se mě snaží nějak proklít. Počkej se, ale tohle to. Dáme pane, pojďme zkusit k tomu nahoru. Rychle, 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 pojď. No tak kde jsi tady, pojď! What? To nejde zabít, fakt že ne? Tak jo, no nic, jdem pryč. Wow! Ne, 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 nechte si to pro sebe. Wow, to voko jak vždycky vystřelí. A pojď, pane bože! Jak mám bojovat proti něčemu, co nemůžu porazit? No nic, je asi na čase. Wow! Ok, už zase spawnly tyhle ty malý poskoky. Au. Wow! Ty krásu, hlavně ať mě neschodí do vojdu, to by bylo asi instantně po mně. Ono se to čím dál tím stěžuje. Na, běžte pryč, kšá pryč. What the fuck? Ok, tak tuhle to je fakt divný. Počkej teď, pojď. Ne, dobře, hlavně klid. Pojď, toho dostanu. Už ho mám na půlce. Wow, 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 wow. Ne, ty krásu, ale mám jediný štěstí, že mě nehituje, když mě odpálí. Tak pojď, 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 dám ho tam. Hej, teď se z mě musel odpálit. Wow, ok, tak tohle už začíná být trošku horší. Pane bože, já už nemám žádný jídlo. Jo, mám, díky bohu. Ale teď je docela v klidu. Let's go. Teď ho musíme rychle zabít. Rychle, rychle, rychle. Dokud je v klidu, pojď. Wow! Ok, dobře. Dobře, teď už se zase není v klidu. A to pojď, to se podaří. Ne! Pane bože, jako když nás trefí, tak je to fakt něco. Pane bože, už má jenom málo. Tak pojď, pojď, pojď. No tak, zabij se sám. Nice, on se zabil sám. Jako zvládl jsem zdrhnout jen tak tak. Počkej, co je tohle? Jak se mám sakra dostat? Fuj, jak nás to oko furt sleduje. Ok, tohle je fakt hnusný. Já to asi vezmu a jdu pryč radši. Kudy kam? Jo, sem. Tak pojď, můžeme to opravit. No pojď. Tak, a teď už ho jenom zničíme. Tak pojď, koho mám zničit? Počkej, co zdaneš třeba zničím tu planetu vedle nás? To mě mega zajímá. Uka, tak, a zkusíme, pojď, pau. Počkej, ne, tak trošku otočit. Jak to skřípe a vrže, ne, dámy a pánové. Tak tady. A pojď pal! Boom! Wow, ale nic to tomu neudělalo. Proč dokážeme zničit aspoň tenhle ten ostrůvek? Uka, nabíj se a pal! Wow, počkej, a ten ostrůvek se fakt zničili. To si děláš srandu ze mě. Já můžu dát i veš, počkej, tenhle ostrůvek taky zničíme. Tak pojď, nabíj to a pal! Wow! Dobře. Ok, tuhle dimenzi dáme pane ještě předtím, než ji totálně zničíme tím, že zabijeme tu příšeru, taky rozbijeme i takhle celou. Pojď a odpal to! Tahle dimenze nezůstane. Za to utrpení, co jsem tady musel zvládnout, ne. Celou ji zničím. Celou včetně tebe, velká příšero. Zvládneme rozbít i tohle. Pojď, pal! Wow, fakt že jo. Ok, pak ještě rozbijeme nahoře to oko, který nás sem dostalo. Za všechno může to oko jenom. Tak pojď a pál. Wow, dobrá. Tak jo, dámy a pánové. Asi je na čase vrhnout se na tohle oko. Tak pojď namířit. A pál! Ok, hrozně by mě zajímala ještě jedna věc. Předtím, než se ho totálně zbavíme, protože už je stejně bezmocnej, chci se zkusit zbavit ještě tady toho ostrova, jestli ho to zvládne odbouknout nebo ne. Tohle bude mega hustý. Počkej, dolů už jít nemůžu, tak odpálíme tohle. Tak schválně, doufám, že neodpálím i sám sebe. Dámy a pánové, držte mi palce, ať se neodpálím. Jdeme na to, pojďme. Dejte všichni like a já nabijím a pál! Ok, nic to tomu neudělalo, vážně jo? Nevadí. Jdeme rozbít konečně to zlo, který nás sem dostalo a jdeme se dostat ven. Teda aspoň doufám, že se dostaneme ven. Doufám, že tady neuvízneme. Pojď, zničíme tohle monstrum, který nás sem dostalo a chtělo nás tady zavřít na věky. Tak pojď, teď tě zničím. Zamířit a pál, teď! Wow! Počkej, proč se nic nestalo? Proč se nic neděje? Ok, možná musím trošku vejš. Tak co třeba takhle? Tak znova, pál! Dělej! Boom! Wow! Ok, co jsme to právě provedli? Co se to děje? Ne, já musím zdrát pryč! Tohle není dobrý! Já nemám kam zdrát! Ne!